když mě moje dlouholetá kamarádka, a známe se opravdu tolik let, že se ani nesluší o tom hovořit, když si řekla, že má takový zajímavý nápad a zajímavý projekt, a jestli bych se na to chtěl podívat, poněvadž jsem také skoro okolností galeristou, že bych chtěla dělat galerii za prvé v Říčanech a za druhé na Sídlišti a za třetí v bývalý kotelně. A já jsem si říkal, no to teda je opravdu silný sousto, na to se půjdu podívat. A musím vám říct, že když jsem to tady viděl poprvé, takže jsem si říkal, že to je ještě silnější sousto, než jsem si vůbec mohl představit. Poněvadž jistě si dovedete vy udělat takový obrázek, jak něco takového mohlo vypadat, když to nebylo léta používáno a vlastně už to nemělo žádného nějakého správce, který by se o to staral a podobně. Čili já jsem jenom chtěl říct, že chci paní Kočové poblahopřát k tomu, že dotáhla svoji myšlenku a svoji ideu do takového úžasného, nechci říct závěru, ale do takového úžasného mezistavu, poněvadž ten závěr nebo prostě to, co se tady bude dít pro kulturní scénu Říčan a vlastně jako potom toho příběžku, který se jmenuje Praha tam, že jo, kulturního k tomuto městu, tak to, co se tady bude dít, to už potom je jenom v jejich rukách. A ještě jednou chci poblahopřát i k volbě autora, který vlastně svojí výstavou dnešní provoz této galerie kotelna zahajuje. Děkuji. Všechny vás tu vítám. Samozřejmě, že jsem ráda, že se mi to povedlo dotáhnout až do konce a přivěc do těch Říčan takový špičkový výtvarníky, jako je pan Singer, který tady teda tímhle tím dílem zahajuje naši galerii. Doufám teda, že vás to podnítí v tom navštěvovat naši galerii častěji a prožívat to hezké chvilky. Zároveň s tím tady teda začíná malířská škola nebo kurzy jednotlivých výtvarníků a pan Singer se zde povede kurz malby a mozaiky. Takže já si myslím, že teda jako zúčastňovat se kurzu pod takovýmhle vedením a ještě teda v konfrontaci vystaveného díla, myslím, že teda to už je docela taková silná káva, kterou bych každému přála zažít na vlastní kůži. A dalším teda zase pan Singer. Dobrý večer. Těm kurzům bude to malba, mozaika a přidružení disciplíny. Neobezřený počet přidružených disciplín, jo. Já jsem vám chtěl poděkovat, že jste přišli v tom sněhu. Moc vás tady vítám. Výstavě, vlastně co bych řekl, asi příliš ne, vlastně moje práce je dokončená, jenomže vlastně to je nějaký shrnutí práce za tady ta výstava za poslední 3 roky. Je tady pár strašných věcí, jako je třeba ten v kotelně tam nad barem nebo tak a takový finále té práci a do jistý míry jako syntézu jsou tady ty Odysseové, tady ty rozměrné plátna. Chtěl bych poděkovat Michalu Šepovi za krásný úvod, za moje doporučení tady k té výstavě, paní galeristce a majitelce galerie, paní Kočové, za možnost tady vystavovat a její rodině za velmi podporu. Chtěl bych poděkovat lidem, kteří tady budou se mohli vystupovat. Asi jste četli na intro na pozvánce, že úvod Sara Marcel Zbožek se svojí skupinou, potom vystoupí můj kamarád Tomáš Vínka se svojí skupinou a já možná přečtu to textu bez svojí skupiny. Tak, vítejte. Chtěli tady Michalovi zahrát a zpříjemnit tuto chvíli pár tónama a vzali jsme si na pomoc překladatele. Je to možná takový nezvyklý, bude překládat z hudby do v podstatě do slov jako. A jsem si řekl, že náštěvná je podobná muzice, že vlastně on v podstatě rozumí muzice a může vám překládat. Druhý hlas se mnou obstará, anebo vlastně první hlas obstará Jonathan Ramirez, kamarád z Mexika, který kvůli této vernisáži přijel dneska, proto jsme se taky zdrželi, protože letadlo spadlo do škárky.
Zaplavili celou planetu. Tak to byla ta první část té skladby.